Dneska Kačenka Hrachovcová vysílá Snídaně znovu úplně naposledy. Tak no, my jsme pro tebe, Katko, připravili jedno takové malé překvapení, o kterém ty do téhle chvíle nevíš vůbec. Pamatuješ si na svoje začátky ve Snídani? Pamatuješ si, co tady všechno vyváděla? No, to vím, a to je doteď a je to příšerný. No, tak víš co, tak tady máš monitory a vy se taky na to teď podívejte. Katka Hrachovcová a výběr toho nejzajímavějšího ze Snídaně znovu. Jo, ježišmarja, jsme v televizi. Já tady jím ten kuskus, ale to je normální, že jo, když je snídaně, tak co bych nejedla. Tak teď už víte, co se děje u nás ve světě i ve sportu, no a za malou chvíli. Víte, co jsem našla? Nevím. Mrtvolu. Prostě Kačenka, no. Já taky vám řekneme, jaké jsou netradiční léčby lupenky. A znovu zavoláme na Mount Everest. No a posnídáme i s Janem Hrušinským. Tak se dívejte zítra za minutu 6. Tak Kačenka Hrachovcová se s vámi loučí po své. Pane generále, máte otevřený poklopec? Já vím, že je už prvého dneska. Já my jsme se domluvili, že jo. Tak hezky se mějte, čau. Já třeba jsem jela a po levý straně jelo taky auto. Taková dodávka veliká zastavila. A najednou já jsem chtěla jet dál, ale ona zastavila před chodcem a já jsem málem toho chodce přerazila. Já když nalal scénář, tak nevím už vůbec nic. Dobře, povolte dolů, odpočinem. Chviličku odpočívej. Dobře, se narovnáme. Tak zkusíme to celé ještě jednou. Nádech vzhůru paže. Bezvadný, povol. Spažím vzhůru. Tak, zakloníme se mírně a už budeme pomalu končit. Čas nám rychle utíká. Jsem blblý jak blázen. Jediné, co teď dokážu otevřít, je tvůj poklopec. Ne, to bych nedělal, by se začali smát všichni hrozně. Já v tuto chvíli ukončuji toto vysílání. Takže pozor, je konec dnešního vysílání. Tak tohle byla Katka Hrachovcová, jestli není s novou. Kačenko, Ježiš. Já moc děkuju za všechno. A tady máš od nás, od všech, krásnou kytičku. Ahoj. Jsem mistr České republiky. Já se budu starat o zvířata, o všechny. Děkuju, že jsem vyhrála. Já jsem dojatá a děkuju všem divákům, že mě zvolili tou nejkrásnější ženou Snídaně snovou. Tak děkujem, Kačko, ale dáreček ještě jeden pro tebe máme. Děkuju. Tak se podívej, jo, a tady dárek ještě. No v monitoru, dívej se.